tak hodně jsme se na to těšili, no. Čekali jsme na to, víme to nějaký 3 týdny, měsíc, tak jsme se na to těšili, takže super. No, velká unikátní jako věc pro druhou ligu, což tady jako není a my jsme rádi, že se toho můžeme zúčastnit a snad ukážeme divákům, že ve druhé lize je dobrý hokej. Jaký kluci si vzali 2 trička nebo termoprádlo, ale myslím si, že je to v pohodě, takže normální. Na nějaký speciální věci, tak to jsme viděli v jiných Winter Games, že ty čáry pod očima jsou dobrý kvůli tomu světlu. A chtěli jsme si vyzkoušet kulichy, no, bez helem, tak to je taky rarita, takže jsme rádi, že si to můžeme vyzkoušet. Kulichy na Winter Hockey Games 2. ligy a zápasu Klatovy Cheb nasadili na stadionku ve Stříbře i diváci. Ti navíc přidali teplé bundy, deky a pyrotechniku. Tak je tu větší zima, určitě to je, je tu méně míst na sezení. Ale doufám, že kvalita bude stejná, jak když budeme na stadionu uvnitř. Když jsme přijeli podpořit kamaráda, tak Klatovy dneska vyhrajou. Jedině Klatovy. Snadná práce to nebyla ani pro techniku, stativ i kamera museli na střechu klubovny. Já si to zatím užívám perfektně, přijel jsem se podívat na celý Cheb, samozřejmě na mýho kamaráda Marka Konáčka především, přijeli jsme z Mostu, teda já konkrétně. Jezdíme do Chebu pravidelně na hokej a zatím atmosféra parádní z naší strany. Fanoušci Chebu si utkání skutečně mohli užívat naplno. Jejich tým po golech Konáška a Proška vedl po první třetině ve Stříbře nad Klatovy 2-0. Počasí se moc nevydařilo, ale hokej odpovídá kvalitě, takže já jsem zatím spokojený, atmosféra taky, takže super. Silný vítr, chvíli déšť, chvíli sníh. Počasí trápilo jak fanoušky, tak i hráče. Hrám výborně zatím, musíme makat dál, je to docela těžký na tom ledě. Je to diametrálně odlišný, takže přihrávky samozřejmě nelítá jak maj. Hokejka, technika prostě taky vázne trochu, ale musíme to hrát jednoduše a přizpůsobit se tomu. Jsou tam taky, já nevím, jak se to říct, prostě ty kapky, takže tempo uskakuje a je to jiný hodně. Domácí Klatovy moc toužili po golu, ale v zakončení se jim nedařilo. Hosté z Chebu naopak v polovině utkání využili přesilovku. Svého soupeře definitivně poslali do kolen. Mezi střelce se zapsal Vrtek. Úzký hřiště tady je, ale o to je rychlejší hokej, atraktivní pro diváky, takže za mě super. Je to velký rozdíl, my na tohle nejsme vlastně zvyklí vůbec. Je to jako v hřiště jako v NHL, takže nemáte prostor vlastně na to nic tvořit, takže musíme to hrát rychle. Domácí dál zahazovali jednu šanci za druhou, promarnili i přesilovku 5-3. Stadion zásluhou Krutiny naopak přidal 4. gól. Nikde na stadionu takhle nefouká, takže určitě tady je to v tomhle tom jiný. To osvětlení není až tak špatný, jak jsme čekali původně. Včera, když jsme byli na ledě tady, tak tolika nesněžilo, ani nepršelo, takže to nebylo tak hrozný, ale dneska je to hodně jiný. No. Dneska prší a namrzá to hodně, takže dneska je to úplně o něčem jiným. Náročné podmínky, sníh, déšť, vítr, hrbolatý led i užší kluziště zvládli nakonec lépe hosté. Výhru Chebu nad Klatovy 5-0 korunoval Stejskal. I tenhle zápas měl tedy svého vítěze a poraženého. Speciální atmosféru si ale bez rozdílu užili všichni. Přátelé, moc děkujeme za návštěvu dnešního hokejového utkání. Tak jako jsme rádi, nebo že přišli lidi a že to, ale ta hra z naší strany prostě byla špatná. No. To mi strašně mrzí, že jsme nepodali lepší výkon, než co jsme tady předvedli. No. Je to určitě zážitek, že jo? My jsme se na to těšili a hlavně kluci se na to těšili. I když teda trošku já jsem byl jakoby v takových obavách, že přece jenom se hraje v obory, tak aby z toho nebylo nějaký, kdyby třeba začal sněžit nebo takhle, že by z toho nebylo nějaký utkání takový, jak se říká v uvozovkách, na krev a třeba jsme zbytečně nestratili body, ale tak nakonec jsme to zvládli a vyhráli jsme 5-0, myslím, docela přesvědčivě a jsme samozřejmě rádi. No.